Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak zapnout herní režim na vašem telefonu od firmy Samsung. Takže jako první věc na našem telefonu přejdeme do nastavení a v nastavení v pravém horním rohu klikneme na ikonku lupy a vyhledáme si položku Game Boost. Tímto jsou nám zobrazeny výsledky vyhledávání a zde přejdeme do položky nastavení Game Booster. V detailu této položky nyní sjedeme níž do sekce optimalizace hry a zde nastavíme položku na výkon. Pokud máte tuto položku nastavenou na výkon, následně klikneme na položku Labs. Zde si můžeme aktivovat experimentální systém správy herního výkonu, který může do jisté míry zlepšit výkon vašeho telefonu při hraní her. Tato volba je čistě jenom na vás, každopádně já si tuto položku aktivuju a pokud toto máme, nyní nastavení můžeme zavřít a na našem telefonu spustíme hru, na které si ukážeme, jak herní režim zapnout. Poté, co máme hru spuštěnou, tak na našem telefonu potáhneme prstem z pravé části displeje doleva, tímto se nám zobrazí podmenu a zde klikneme na tuto ikonku. Tímto se nám následně zobrazí nastavení Game Boosteru a zde kliknutím na tlačítko pro zapnutí zapneme režim s prioritou. A poté, co je tento režim zapnutý, váš Game Booster je aktivní. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.